Drahý pane prezidente, milí soukmenovci, havlovští repetenti, dnes bych se chtěl zamyslet nad tou tak proklínanou a zmiňovanou inkluzí, tedy jaksi začlenováním těch znevýhodněných. Víte, já jsem měl dlouho stejný názor, jako artikuloval pan prezident, prostě, že by se ty postižené děti neměly vzdělávat s těmi nepostiženými, protože by tím brzdili ten jejich jaksi, zdravý a vývoj. Naopak, že by se ty postižené děti měly spíše jako někde koncentrovat. No ale pan Babiš mě svými činy přesvědčil, že přeci jen na té inkluzi něco je. On totiž, jak jste si určitě všimli, ve své firmě zaměstnává lidi s poruchami učení. Dokonce bych řekl s nekompenzovanými poruchami učení. Nejméně dva případy jsou už dobře známy, že? Zaměstnává tu účetní diskalkuličku a zaměstnává toho notáře dyslektika. No, samozřejmě kavárna... Eh, Kecá, že to dělá schválně, že účetní přehlídne milion sem, milion tam, notář přehlédne podpis nad milionkem sem tam. No my, znalci Andrejova života a díla, samozřejmě víme, že to není pravda. Podívejte se, sám Andrej Babiš je produktem té nejúspěšnější inkluze v našich dějinách, možná i v evropských dějinách. Vždyť si vemte, že ten chlapec pochází z absolutně jiného kulturního prostředí. Například lidé v jeho vlasti dlouho věřili tomu, že Elán je hudba, nebo že dokonce Jožo Ráš je chlap. Nebo si vemte tu kulturní krajinu, u nás převládají smrky, že? Tam u nich mají rádi tisy. Také si musíme uvědomit, že sám Andrej trpí i v současnosti tedy jednou velice těžkou poruchou učení a to takzvanou dyslingví. Jemu se totiž stalo v podstatě to, že ještě než se naučil jazyk nové vlasti. No tak zapomněl jazyk staré vlasti, takže jak si uvízl mezi takovými jakoby dvěma pomyslnými břehy a ztratil schopnost nějak sofistikovaně používat jazyk. To ale, jak vidíme, vůbec nevadí, protože díky své nesmírné inteligenci dokáže tuto, jak si svou, tuto svou ztrátu kompenzovat používáním nonverbálních prostředků, jako jsou gesta, různé výkřiky, modulace hlasu, že? až jako taková, jako třeba skřeky. A Všimněte si, že to v dnešní politice je vlastně velmi výhodné, protože mu se daří zasahovat to, co je dnes tak potřebné, jak nám to ukazují třeba z Ameriky, že? A to jsou emoce. Ano, on dokáže právě zasahovat ty emoce a to je velmi důležité. No ale samozřejmě i v oblasti inkluze. To nás ale nepřekvapuje, je pan prezident v čele. Protože, jak jste si mohli všimnout, pan prezident se rozhodl rozvinout nový program a to program začlenování vrahů do české společnosti. Bravo, pane prezidente, jen tak dál, jen tak dál.